Pô, já somos eliminados. Por que tá mais? Agora só vai pronto. Oh, mete-se ali, tady deve ser vlastně pět, to nejde, se. Takže 51, ty vlastně pět. Kurva, to fakt jako nakládá ten nejhorší, to je pain. Nesnáším to nakládat. Chceš ti pomoct? No asi dobrý, ale to je celo. Ať si nepřevalcuješ prsty s tím. Ne. To prostě. To je krásný dál. Tak do Vánoc snad 100, no.